Takže vítám vás na další severní výpravě. Tentokrát se s námi zúčastníte dobytí severního pólu. Jak jistě všude dobře vidíte, všude sníh. I ty stromy jsou od sněhu. V dáli polární záře. Někomu by se mohlo zdát, že to svítí jako krásná hora. Ale kdeže. Takže důležitý je vybrat si pěkný rovný místo, kde je dost sněhu, protože snížek hřeje. Snížek potom. Můžu? Snížek potom samozřejmě dobře udupáme. Ano, a opět v akci naše půvabná asistentka. Počkej, kde tě mám? Jo, no. Dívejte se jí na nohy. To je práce. Ahoj. Ještě něco? Ještě, že tady budeme stavět stán, proto to ušlapáváme. Takže pro ty pomalejší. Sem pak přijde stán. OK. Tak jo. Instruktážní video číslo 2. Stavba stanu. Protože je zima, zem je zmrzlá, musíme si pomoct různými nástroji. Jirka při práci, v beranici. To se jen tak nevidí. To se jen tak nevidí. A jde mu to. Šikovný chlapec. Jo. Instruktážní video číslo 3. Děti, nenechávejte si boty na mrazu, protože vám úplně zmrznou a zkamení. A potom jsou zmrzlí, mokrý, zasněžený. A vy musíte udělat nějaký nouzový řešení. Takže Jirka to vyřešil velice elegantním způsobem, že si přidělal igelitky na nohy. Ale bohužel jedna igelitka je moc tlustá a bota ho tlačí. Takže teďka nejjednodušší řešení, co mohl Jirka udělat, přendává věci z jedné igelitky do druhé. Ona možná tlačila taky, protože tam byl ještě ten obal na tu karimatku, jak jsme ho nemohli najít. Ty ho tam nechal. No, se jí neprohlíže. Tady, dámy a pánové, vidíte, jaký jsme strašně chytrý a šikovný. Tak jsem prostě myslel, že mi ty boty vyndáš. Co pak jsem tvoje matka? No, ale jsi blíž ke vchodu. Prázdná. Musíme, ano, pořádně překontrolovat, že taška je prázdná. Aby nás v botách nic netlačilo. Voní. No. Po té šťávě zasekaný. K večeri jsme měli sekanou s hořticí a zázrak. Bude to? Jasně. Sděl nám své pocity do kamery. Ičko, je to paráda. Dobře, tak tímto se s vámi pro tentokrát loučíme. Ne, točí to. Instruktážní video číslo 4 vstyčení vlajky. Instruktážní video číslo 5 s názvem Nepohoda.
jelikož morálka nám často poklesávala, potřebovali jsme si ji něčím zvednout a dodat si dobrou náladu. A právě teď taková chvíle nastala, takže si zaspíváme. 3, 4. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec, Křesťan i žid, každý by nejradši utek. Bajti šikovní žábonci, se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, hrůzy severu slavně překoná. Tam, kde hynuli vlci, kde hynuli vlci, kde hynuli soby, Čech se přizpůsobí, Čech se přizpůsobí. Lekce číslo 6, příhodný kopec, tak potom můžeme využít výhody našich sání. Tady Jirka vám ukáže, jak se to dělá. Musíš mě odstrčit, Alice. Jo, dobře. A za chvilku uvidíte jenom jeho záda. Jeď! Jirka nám mizí v dáli. S Bohem. Tak, náš malý úkol, dohonit Jirku. Nasedám na sáně a vyrážíme, dámy a pánové. Trochu se bojím. Už to frčí, už to docela frčí. Vypínám. Instruktážní video číslo 7. Andělíček. Jirko, já už nemůžu. Já jsem tak strašně v nepohodě. Ani ta písnička už nezabírá. Když Co už mám ani dělat? písnička nezabere, postavte si andělíčka. Andělíček. Juhu. Letí. Andělíček letí. Teď jsem rozboural skníčku. Andělíček. To je fešák, co? Dnes mám lepší náladu. Tady je to. Vojto, podívej. Polárka je přímo v nadhlavníku. Teď stojím přesně v místě, kde pomyslná zemská osa protíná povrch naší planety. Čili kamarádi, severní pól je dobyt. Ukáž, pust mě taky, pust mě. Dobyt. Ukáž. Dobyt. No nic moc.